Ale dneska mám prsa, ruce. Takový jakoby oblíbený trénink, no, pro většinu kulturistů, že jo. Prostě benče. Vytáhnu se tady svůj z toho bordelu někde, ty jo. Diářek, zápisníček. Jaký máš třeba silový výkony na takových těch základních disciplínách? A to se tak každý, když to znáš. To je jasně, jako já od té doby, co jsem si prošel nějakýma zraněníma, tak už jako se moc nehoním za váhama. Protože prostě na pódiu to je každému jedno, kolik zvedneš, jako to je fuk. Ale bench mám nějakých 175, čemu se teda dneska jako ani nepřiblížím, teda to náhodou, ani náhodou. Mrtvolu mám 2x280, vlastně bez pásku, já cvičím zásadně bez pásku, všichni říkají, že to rozšiřuje pás, no, to jsou věci. A dřep mám, ty brďo, 230 nějakých, no, taky bez pásku. Jako žádný vejvár, ale na to bídu. V podstatě jezdím bench na všechny základní cviky stylem 5x5. S tím, že jak jsem říkal, jakoby snažím se dodržovat pauzy, aby byly furt stejný a každý trénink přihazovat váhu. Tím pádem dávám každý trénink větší a větší stimul tomu svalu, krůstu. Samozřejmě tohle to bych doporučil hlavně asi naturálům, který prostě potřebují ten sval furt víc a víc stimulovat. U jakoby ostatních kluků tam to stačí potrhat a napumpovat. Snažíš se každý trénink jít nějakou jakoby maximálku nebo těžkou váhu, nebo to jdeš spíš na pocit? No jak říkám, no, zapisuju si to v podstatě po soutěžích, nebo když jsem od soutěží, tak jsem ty váhy trošku jakoby pocitil. Začal jsem na celkem lehkých váhách, s benchem někde kolem 110 pro 5 sérií a 5 opakování, a jak říkám, každý trénink prostě přihazovat třeba po 5, po 10 kilech, co tě to pustí, ale s nějak rozumně, aby ses někomu neodpálil. A každý trénink přihazovat, furt dávat těm svalům větší a větší stimul, až samozřejmě nejde přihazovat do nekonečna. Až prostě se to někde zastaví, až to prostě dál nebude, změnit cviky, jít třeba na jednoručky, zase trošku podseknout, vyprogresovat nahoru, až se to zase zastaví, tak se vrátit na ten bench a snažit se jakoby to překonávat. Furt dávat těm svalům větší a větší stimul prostě k tomu růstu a pak samozřejmě držet stravu. Vždycky to bude stimul, jídlo a regenerace prostě. Bez jídla to nevyroste. Vlastně minule jsem odjel se 140, tam jsem měl 5 opakování, 4-4-4, tak dneska bych rád odjel prostě 5x5, uvidíme, jestli to půjde, jestli jsem silnější než minulý týden, nebo tady jestli je jiná gravitace. Jinak pauzy mezi sériema vlastně tady u těch základních cviků, tady dávám minutu a půl, vlastně 90 vteřin. A 60 vteřin u doplňkových cviků, což je docela krátký, no, jako, když už pak jedeš opravdu na hraně, když už ty snažíš se splnit ty opakování, co máš předepsaný, co máš napsaný, tak je to fakt závod. Jak dlouho si třeba vedeš ten svůj sešítek? Hele, sešítek, já si to většinou vedu jakoby po závodech, kde se to fakt snažím naprogresovat co nejvíce, jakoby, aby ty svaly rostly, a pak když jdu do diety, tak už to fakt jedu jakoby na pocit, protože ono jako v dietě moc přihazovat, nebo mně to aspoň nejde, jako jsou kluci, kteří v dietě před závodama dávají rance, já ne. Možná teďka někdo řekne, jak to máš blbě nastavený, formu mám, lidi, jako co. Ale jakoby vedu si ho vždycky po závodech. No. Stopky, abych viděl pauzu a zachoval prostě tu intenzitu toho tréninku.
samozřejmě teďka, když jsem ještě v nabírací fázi nebo v nějakým objemu v úvodovkách, protože já to nějak moc neprasím, jdu spíš čistě, tak se to snažím stavět na základních cvikách. No, to je prostě, to jsou ty cviky, které ti budujou tu hmotu, až potom v té dietě to tam nějak zapracovat a aby to nějak vypadalo. Ale už je čas, nemůžu to. Celý to je prostě o té intenzitě toho tréninku. Samozřejmě můžu zvednout 60 prostě a tak, ale jak tam máš minutu pauzu, ten sval úplně zničíš, překrvíš a zase další trénink, no, přihodíš. Je to prostě o tom to někam progresovat, aby to mělo nějakou hlavu. Měníš třeba hodně jakoby ten styl tréninku? Nebo si našel tuto a to ti vyhovuje a drží se toho. Tu kostru mám prostě víceméně furt stejnou, že jako prostě proč mění něco, co ti funguje. Jak jsem už jednou říkal, jak prostě ani mistr Olympia nebude měnit trénink, který funguje. Že? Prostě mistr Olympia. Nemění to, co funguje. Jo, furt lidi špekulují, snaží se něco vymýšlet, všechno už je dávno vymyšlený, všechno už prostě, tady už není co vymýšlet. Prostě furt to bude jenom o tom dávat větší a větší impuls svalům, potom aby měli z čeho růst, pořádně to najíst a odpočívat. No, jak říkám, správný šampion musí umět regenerovat a musí si to srovnat v hlavě, aby si to prostě nepřetrénoval. Tak jdem na to. Od ruského spěrače Dmitry Kloková, můj vzor. Čekal jsem na to, jsem 5 let. Vypadá to jak křivka, on mi přáhne. Je to Rusák, no, tak to je asi nějaká zbuka. Na kus ty zranění, co si třeba měl za zranění takhle? No teďka vlastně jsem se trošku trápil s nohou, vlastně 8 týdnů do soutěže jsem si udělal rupturu vlastně na kvadricepsu, asi 17 cm na stehně, jsem měl roztržený stehno, při třepu se mě to stalo a bylo to vlastně 8 týdnů do soutěže, že to jsem vyléčil a jinak potom jsem měl utržený hamstring, nebo natržený hamstring z mrtvoly, no, že taky nic moc zážitek, no 2 roky jsem to léčil. Jak ještě taková vsuvka k tomu zranění, tak musím říct, že mě dobře zabral vlastně ten peptid TB500, což teda jakoby jsem ani nečekal, no, že prostě za tak krátkou dobu se dokážu zahojit, vlastně bylo to od partiklu, no, jsem to zkusil, vyšlo to. Takže tak. Pitný režim si hlídám.
Já to většinou dělám tak, že vlastně půl hodiny před jídlem a hodinu a půl po jídle nejím. Teda nejím, nepiju. Teď já mám krev vole v prsách, no prostě jak ne v mozku. Ale kvůli tomu, abych si neředil vlastně trávicí šťávy, aby se mě líp trávilo jídlo, tak tam mám vždycky takový jakoby půlhodinový okýnko mezi jídlama, kdy se fakt jako pořádně napiju. Takže jakoby pitný režim si myslím, že mám jakoby pohlídané, že to ne je vyložený, že bych to řešil nebo tlačil to tam nějak na sílu, nebo i v super kompenzaci, že bych to nějak rozpíl, vyložený si třeba 10 litrů nebo tak, prostě jak to některý kluci dělají. Prostě ne, prostě jako zvýšíš pitný režim, ale tak nějak přirozeně trošku, no. Ty ledviny taky stavějí na prdel. Takže tak. Nebyl nějaký úplně silový typ. Jako na ty mrtvý tahy, jo? Ty mě šli, já jsem vždycky toužil potom zvednout 300 bez pásku, ale do té doby, co prostě se trošku dotrháš, tak si dáváš pozor, no. Jako pak zjistíš, že to o tom, nechci říct, o váhách není, ale o těch maximálních to není. Proč třeba myslíš, že přijde ty zranění? Byl jsi přetrénovaný, nebo špatná technika, nebo co si myslíš, že byl takový ten kámen v rozu? Ten hamstring byl určitě z toho, že ty nohy prostě byly přetrénovaný, že toho bylo na ně moc. Bylo to vlastně v době, kdy jsem začal dělat dietu, kdy jsem šel do diety, takže kalorický deficit. Svaly nebyly dostatečně zregenerovaný, vlastně dělal jsem tam hodinu kardia v podstatě skoro každý den, což prostě potřeba jsem rychle schodit. No a ty nohy už to nezvládly a teďka vlastně, co bylo to stehno, tak bylo prostě přetížený taky. Bylo to prostě dlouhodobě přetížený, proto jak říkám, prostě musíš umět odpočívat, no, musíš umět regenerovat. Sauna, masáž, najít si ten čas i na sebe, aby prostě tomu tělu musí něco vrátit. Není to o tom o haldě glutaminu a haldě BCAAček, ty tě prostě nezregenerujou, ale furt tam během celého toho roku prostě vznikají ty mikrotraumata, které se prostě kupí, až se to prostě někde projeví. Ono, to mladé tělo, když jsi mladý, toho snese hrozně moc, ale prostě pak přijdu nějaký roky, že jo, jaký mám já, tak... To bude kolik, prosím tě? 27. Starče. Tak se to začne trhat prostě, no, takže... Ale k tomu si musí vždycky dozrát, každý dopracovat sám, protože já vidím ty mladý kluky v posilování, to můžeš říkat tisíckrát a furt tam prostě bude zvedat každý trénink, ty maximálky, každý trénink to pokoušet a prostě až... Já se na to ani nemůžu dívat, já odcházím prostě třeba kolikrát z místnosti. I teďka jsem, zrovna včera jsem koukal na video, jak Filip dřepuje. Tyvo, já jsem to musel vypnout, protože to se dalo, vždycky mám před očima to, jak se mu to utrhne. Budete říkat, proč to nejezdím třeba až úplně nad hlavou, je to z toho důvodu, abych zachoval furt napětí v tom prsním svalu, protože když to přitáhnu moc nad hrudník, nad břicho, tak to přeberou tricepsy, přední delty a to prso vypne. Takže tak. We'll be right back.
člověk jako už má něco za sebou, už nějaký tituly tyho vyhrál napříč federacema a prostě jak nevím, jako formu mám, výsledky mám, nevím, co ještě víc jakoby udělat pro to, aby to jakoby ostatní zajímalo, jak samozřejmě to dělám pro sebe, že jo, hlavně, že jo, ale tak to chce nějak zúročit, být vidět a mít za sebou ideálně prostě nějaký sponzory, prostě, kteří ti pomůžou, podpořit. Což dneska v dnešní době prostě bez těch followerů prostě nejde. Nejhorší cvičit takhle bez trička, protože pak furt pozuješ, volá, nebo počneš si během sérii. Jak k tomu jsem ho donutil já, jo. Až se stále se zeptá, že to je nějaký sebestředný buzer. No je, je. Všichni jsme, vole. Či všichni většina takových těch normálních kluků si myslí, že když někdo vypadá tak jako ty, tak má zástupy ženské. Je to pravda? Má to nějaký benefity, nebo jsou to jenom kila navíc, který má zatáhne? Jsou to kila navíc a máš zástupy i chlapů. Je to přesně tak, jak jsem viděl, když jsi na tom obrázku, jak prostě cvičíš a ta představa je, že právě budeš mít ty ženský a ne. To každý den ti napíšu tak dva chlapy a ženský ne. To se tě bojí oslovit, tak když už náhodou, jak to se nechci nikoho dotknout, jak to není, nestojí to za to. Tam trošičku namačkat. Máš hodně rozvinutý ten vrcholek bicepsu, máš na to něco speciálního, nebo to máš takhle od přírody? Oboje. Ukážu. V podstatě na to funguje takhle, už to mám od přírody, jedna, jakoby ten vršek, ale hodně na to funguje prostě izolovaný kladiva. Buď to na skotovce to jezdit, anebo tady na lavičce a fakt to zvedat tím palcem nahoru a pěkně to kontrolovat. Hej, není potřeba zvedat žádný prostě mega váhy, tady to stejnak ego moc nenahoníš, ale fakt to procítit, ten sval zmáčknout a pěkně jakoby se mě z toho dělá ta vrcholek, ten,
ta špička samozřejmě, kdo to prostě geneticky daný mít nebude a prostě neudělá to a nikdy by se prostě postavil. Já to třeba, tenhle ten cvik nemusím třeba půl roku cvičit, prostě na něj kašlu, jedu jakoby ty objemový takový a pak ho zařadím třeba před soutěží na měsíc a prostě mě ho to vytáhne nahoru. Ale prostě genetika, no, prostě někomu to nemusí vůbec. 2 až 3 týdny půjdu do diety a vlastně to budu směřovat na to Evils, kde to vlastně asi zahájím. Pak pojedu do Holandska na závody na PCA. Pak takže letos vlastně budeš mít celkem kolik závodů za sebou? Pokud no, teď už mám 4 na jaře a na podzim to vidím taky 4 až 5. Uvidíme. Mám tam v plánu 3 výlety do Anglie, by byly ideální. Určitě 2, ten třetí by byl taky fajn. Nejhorší je, že prostě těch soutěží je fakt strašně moc, skor prostě když máš takovouhle volnou ruku, jako co se týče toho, že fakt si můžeš závodit, kde chceš, když jsi prostě závodník jako těch volných federací, nebo dneska už vlastně v podstatě skoro všichni. To prostě fakt těch závodů je tolik prostě napříč tím světem a napříč federacema, že by člověk nejradši chtěl odzávodit prostě všechno, ale nejde to. Kolikrát si ty závody, ty datumy krejou navzájem mezi sebou, buď to schválně, že jo, aby si přetáhli lidi, nebo to prostě tak vyjde. Člověk vždycky v plánu máš, já nevím, to třeba 7-8 závodů se ti tam líbí a z toho to prostě musíš scrollnout na 3-4, protože to prostě nemůže být všude. To nejde. A vlastně jako 4 závody za rok jsou de facto docela rozlišujeme, že většina lidí se připravuje na jedny závody. Tak. V podstatě jak dneska spousta kluků, spousta závodníků se fakt připraví na jedny závody, prostě hop nebo trop a za rok znova. Mně to přijde tak jako více méně škoda, když už tu formu mám, tak prostě se kousnu a prostě chvilku to podržím a snažím se to zúročit, někde prodat, někde bys byl vidět, nějakou tu trofej prostě si urvat domů. Je to taková ta třešnička na tom dortu, no, mně přijde docela takový, ne že divný, ale jakoby, že to člověk nezúročí, no. Jako půl roku být třeba v dietě, nebo nějaký přípravě tvrdé a obětovat tomu strašně moc a pak jako nejsi schopný o týden nebo o 14 dní jako to podržet. Já chápu, že třeba každýho tělo reaguje trošku jinak, že prostě fakt někdo dá jenom ty jedny závody, pak se zaleje a hotovo prostě, no, někdo prostě každý tělo je jiný. To je třeba tvůj vzor jako v kulturistice, máš vůbec jako takovýho? Ale vzor nevím, ale jakoby ikona, tak to byl, nebo je, vlastně Kai Greene, jednoznačně. Jo, to je takový ambasador, mě přijde té kulturistiky, vlastně tenkrát to bylo 2017. Na jaře jsem se s ním poprvé potkal, to byl neskutečný zážitek, pro mě slzy v očích, prostě jako nechal jsem si podepsat vlastně dres tenkrát, neskutečný zážitek. No jakoby někdy by mě zajímalo, jaký to je prostě mít 140 nebo 145 kg, nevím teď přesně kolik má, jaký to je prostě to sebou tahat, jo, v takovéhle kvalitě prostě jaký to je, jako asi to nikdy nedozvím, ale jako zajímalo by mě to, aspoň na jeden den si to zkusit. Takhle vypadá to být, prostě mít tolik hmoty, jaký to je. Jinak co se týče jakoby estetiky, tak to asi bude Kevin LeBron. Jo, dneska teda už ne, že jo, jakoby, dneska už je prostě stará střílená puška, ale za svých zlatý, nebo zase za svých dob, byl fakt nádherný. Jo, takže co se týče toho charisma, toho působení v té kulturistice, jak se mi líbí Kai, a co se týče jakoby postavy, tak Kevin. We'll be right back.
ještě jednu sérii, mám to za sebou. Takže hydro, jak jsme říkali, kreatin, glutamová kyselina. Že glutamová kyselina je lepší než glutamin, že působí vlastně v těle dvakrát, že zbavuje tělo amoniaku. Vlastně váže ho na sebe, pak se přemění na glutamin a působí klasicky. Že vlastně tě jakoby detoxikuje, což je lepší než klasický glutamin. A pak tam mám AMBčka ještě. Jaký máš třeba názor na grenadin? Podle mě to je úplně zbytečný. Takový předražený cukr víceméně. Jsi schopný si vlastně udělat ten gainer sám. Nám rozemlet si vločky, nebo si koupit ty jednotlivé složky v podstatě zvlášť, nebo si uděláš gainer, takže si nameleš vločky, nebo koupíš si ovesnou mouku. Dáš tam protein, normálně klasicky, jaký ti chutná. A přidáš tam třeba maltodextrin, glukózu, máš to za pár peněz. V podstatě vyřešený. A navíc si myslím, že pokud člověk jako si najde ten čas na to jídlo, tak to bez problémů doplní, pokryje ten svůj energetický výdej jídlem a nepotřebuje nějaký gainery na to. Ale musí si dát prostě tu péči, ten čas na tu přípravu. Gainer je taková výmluva pro lidi, co jsou nyní si nachystat to jídlo. Můj názor. Jo, a ještě jedna rada. Nekupujte si AMBčka v prášku, jenom tabletový, je to hnus. Je to strašný hnus. Jdem pozvat. Jsem zvyklý úplně někde trénovat a mluvit, že něco novýho. Jsem rád, že jste se podívali a určitě sledujte moji cestu na podzimní soutěže. Fanděte, lajkujte, komentujte a odebírejte. A každopádně ještě vsuvka bych chtěl poděkovat samozřejmě Gregovi, že mě jsem pozval. To je jakoby největší díky, že mi dal takovouhle příležitost. Díky Gregovi.